Já bohužel si nepamatuju ten Tomé Téze, že nás je všechno. To je jako odstrašující, jo, přednáška. Kdybyste to byli z Bravora, já jsem ho nechal se dvou. No, to je jedno. Tak se to najdou. Máme před nás všichni vysílání. Takže dobrý večer, dneska vás tu je, to budou určitě vysoké výběry, poprosím, že nám můžete dát 20 korun na pronájem místnosti, tak tam někde se pohybuje nějaká městička, taková menší, snadno přehlednutelná. A než uvedu dnešního přednášejícího, tak bych chtěla upozornit, že příští středu se zase koná přednáška velkého Sisypha v rámci cyklu Věda kontra iracionalita v Národní knihovně od teda Kecám akademie věd na Národní třídě od 17 hodin. A je to pan docent Bauch, nějaký psychologický, sociální téma, nějaký humanitní vědy. Mělo by to být zajímavé, bohužel si přesně nepamatujeme titul, takže si to najděte, aspoň můžete zavítat na stránky Sisypha. Tam je to určitě uvedené už dlouho dopředu a já to pošlu zase v další přednášce. A dál nebudu zdržovat. Ráda bych tedy přivítala Mirka Havránka z Fyzikálního ústavu skupiny českých astrofyziků Aldebaran a Fakulty jaderný a fyzikálně inženýrský. A Mirek dneska pro nás má zajímavý téma inflační kosmologie a já to nebudu zdržovat, protože sama o tom vím kulové, takže předávám rovnou slovo a děkuji mu, že dorazil. Dobře, takže dobrý večer, já děkuji Jeleně za uvítání. Já jsem si připravil takové povídání o kosmologii, konkrétně o jedné její části, o inflační kosmologii. Já se tady nebudu zabývat tou inflací, která nám znehodnocuje naše úspory, ale skutečně velmi krátkou fází vývoje vesmíru, která ukážeme zapadá nebo pomáhá řešit některé problémy současných standardních kosmologických modelů. Jedná se o téma v současné době velice atraktivní, velice žhavé téma na poli vědy kosmologie, zejména také proto díky vlastně experimentálním výsledkům ze sondy Planck. Co se týká kosmologie jako takové, to je věda stará přibližně řekněme století, ale nebylo možné provádět nějaké experimentální testy. Experimentální testy vývoje vesmíru nebo nějaká naměřená data máme k dispozici až s objevem reliktního záření, až s vypouštěním sond na oběžnou dráhu a experimentálním měřením reliktního záření. Já o tom budu mluvit dále. Takže pokud máme někdy to štěstí a je venku jasno, podíváme se na oblohu, tak můžeme vidět maximálně okem několik tisíc hvězd. Když máme štěstí, můžeme vidět i našeho galaktického souseda, galaxii v Andromedě. Když využijeme nejmodernější pozorovací techniku, velké dalekohledy nebo konkrétně Hubbleův vesmírný dalekohled na oběžné dráze, tak samozřejmě můžeme studovat vesmír nejenom jak vypadá v našem blízkém okolí, ale jak vypadá skutečně ten hluboký vesmír, jak vypadá vesmír na těch největších možných škálách, v těch největších možných vzdálenostech. A toto je obraz hlubokého vesmíru z vesmírného Hubbleova dalekohledu. To je vlastně jedna z fotek z nejdelších expozic Hubbleova dalekohledu, která trvala asi 2 miliony sekund. Snímalo se asi 50 dní v jedné poměrně zdánlivě nevýznamné části oblohy ve velmi malém úhlovém úseku. Tady můžete vidět vlastně ve srovnání s velikostí měsíce, jak malá část oblohy se snímala, to je tady ta tečka a vidíte tady spoustu galaxií zdánlivě rovnoměrně rozmístěných prostorů. Takže už z tohoto pohledu si můžete říct, že tedy vesmír je plný galaxií, že jsou v něm nějakým způsobem uspořádány. Tady v tomto malém výseku oblohy asi, tuším, že 1,5 úhlové vteřiny, se nachází asi 5,5 tisíce galaxií. Když tohle je samozřejmě velmi malý statistický vzorek oblohy, ale když toto číslo extrapolujeme na celou oblohu, celý pozorovatelný vesmír, tak můžeme dojít k číslu asi kolem 100 až 200 miliard galaxií. Většina z těchto galaxií se nachází až na samé vlastně hranici pozorovatelného vesmíru. Některé galaxie jsou staré až 13 miliard let, tedy velmi krátce po vzniku vesmíru, protože stáří vesmíru je přibližně 13,8 miliard let.
Jak tedy to uspořádání galaxií vypadá na větších škálách? Tyto obrázky už Hubbleův vesmírný dalekohled není specializovaný na velkorozměrové přehlídky oblohy. Na to máme jiné experimenty, například program pro monitorování, pro fotografování a měření galaxií Sloan Digital Sky Survey. To je vlastně přehlídka, galaktická přehlídka oblohy, která je prováděna dalekohledem v Americe, v Novém Mexiku, někde tady. Jedná se o 2,5metrový dalekohled, který vlastně kontinuálně snímá oblohu, fotografuje galaxie, měří jejich parametry, měří například jejich červený posun, který nám říká, jak daleko ta galaxie je od nás, protože jak se vesmír rozpíná, tak dochází k Dopplerově posuvu vlastně světla z galaxií a na základě červeného posunu můžeme zjistit, jak jsou daleko. Toto je výstup z takové galaktické přehlídky oblohy. Tyto kontury nám znázorňují vlastně hustoty galaxií v závislosti na tom, jak jsou od nás daleko, v závislosti na červeném posuvu. A zelená barva nebo černá barva znázorňuje oblasti, kde je těch galaxií méně, kde je nižší hustota. Červená barva potom znázorňuje, kde je ta hustota galaxií vyšší. Co je vidět z této přehlídky, ne jako z Hubbleova dalekohledu, kde jsme snímali jenom velmi malou část oblohy. Tady to je velkorozměrová přehlídka, jsou tady vidět velkorozměrové struktury, jako například tady různá galaktická vlákna a je vidět, že ta struktura není homogenní. Z tohoto obrázku si můžete všimnout ještě další věc. Ty nehomogenity jsou větší pro malé červené posuvy. Tedy ten vesmír je zdánlivě reálně nehomogenější pro vlastně v současné době. Když se podíváme na větší červené posuvy, na vesmír, který je jakoby blíže začátku, blíže velkému třesku, tak to rozložení galaxií se zdá být více homogenní. Znamená to tedy, že vesmír byl na svém počátku homogenní? To si řekneme ještě později, se k této otázce vrátím. Tady je vidět ještě další analýza dat ze Sloan Digital Sky Survey, kterou prováděli na univerzitě v Chicagu. A tady je ten trend homogenizace vesmíru vzhledem jakoby k jeho pozorovatelnému okraji vidět o něco lépe. Tak vesmír jako takový není statický navzdory dávným představám, ale rozpíná se. Tento trend objevil v roce 1929 Edwin Hubble, který prováděl měření, opět měření galaxií a jejich červených posuvů, respektive podle toho on mohl zjistit, jakou rychlostí se od nás vzdalují. On musel ale zjistit ještě, jak daleko ty galaxie jsou od nás. To zjišťoval pomocí takzvaných proměnných hvězd, pomocí Cepheid, kde je známa vlastně jejich perioda změny jejich jasnosti v závislosti na jejich hmotnosti. A z tohohle vztahu on mohl vlastně si vynést jednotlivé galaxie do grafu, jejich rychlost vzdalování v závislosti na jejich vzdálenosti. A když si ty odmyslíme tu přímku, tak člověk potřebuje opravdu hodně fantazie, aby tyto body, tyto jednotlivé galaxie proložil přímkou. Nicméně Hubble to udělal, v dnešní době by to asi neprošlo, ale on naštěstí se ukázalo, že je to správně, že jeho domněnka o tom, že vesmír se rozpíná, je správná. Byla tato hypotéza potvrzená mnohými pozorováními v současné době, máme mnohem víc dát, tedy ta přímka je definovaná mnohem přesněji. Tady je potom vidět na této animaci, jak se vesmír rozpíná. Vlastně se můžete podívat, když si vezmeme jednu galaxii, tak ty ostatní galaxie se od ní vzdalují tím více, čím dále jsou od nás. Takže my, když se díváme na galaxie, které jsou blízko, ke kterým máme blízko, ty se vzdalují pomaleji než ty, které jsou dále. Tato rychlost expanze se parametrizuje pomocí Hubbleovy konstanty. V současné době má hodnotu 68,7 km za sekundu na megaparsek. To znamená, že galaxie, která je od nás vzdálená 1 megaparsek, se vzdaluje rychlostí 68 km za sekundu. Toto číslo se neustále mění, jak se zpřesňují měření. Hubble
jeho původní odhad byl asi 500 km za sekundu na megaparsek. A když jsem poprvé studoval kosmologii, tak toto číslo bylo 72 km za sekundu na megaparsek. Teď je to 68,7 km za sekundu na megaparsek. Ano. Já když jsem čet knížky Grigara na mé základní, někdy na základní škole, to bylo 50 až 100, se říkám. Mm-hmm. Prostě, pokud máte někdo dotazy, tak můžete za běhu přednášky. Já bych se hned zeptal na tu velkorozměrovou strukturu, ano. Že vesmír je trojrozměrnej tady, že jo, a tam je to jako ve dvou dimenzích. Jo. Tak jestli se dělá nějaká projekce? Nebo... Jo, to je projekce, to jsou vlastně jenom průhledy do nějakých směrů. Tady ten snímek, tento je zdánlivě, no to je projekce trojrozměrné struktury jenom do dvou dimenzí, ale na těchto stránkách si můžete stáhnout animaci a tam to je skutečně ve třech dimenzích. Tady na univerzitě v Chicagu tam skutečně dělali 3D model. Mají tam krásné videa, animace. Já bych se dostal, takhle ten rudý posuv snad má složky, nejen tedy rychlost dalování. Ano, ten má dvě složky, ten může být způsoben vlastně například vzájemnými pohyby galaxií v galaktické kupě. Galaxie se združí do struktur, do galaktických kup, ty kupy galaxií se združí právě do těch vláknitých struktur. A galaxie uvnitř galaktických kup, ty tam nejsou v klidu, tam působí gravitace, oni mají nějakou vzájemnou rychlost. A samozřejmě ta rychlost expanze vesmíru, to vzdalování galaxií od nás, je superponováno na ty vzájemné pohyby galaxií uvnitř těch galaktických kup. Pro blízké galaktické kupy tohle je těžký změřit, protože ten červený nebo ta rychlost vzdalování těch galaktických kup od nás není zas až tak velká, tam převažuje rychlost toho vzájemného pohybu. A když máme galaxie vzdálené třeba stovky megaparseků, tam už ta rychlost je značná, když se podíváte na tu Hubbleovu konstantu, když máme 100, například 100 megaparseků, tak toto číslo vynásobit stovku a to už je podstatně větší, než je rychlost pohybu galaxií uvnitř galaktických kup. Co to je ten megaparsek? Megaparsek to je milion parseků. Jeden parsek to je paralaktická sekunda, to je, kdybyste se, to je vzdálenost, kdy vidíte obíhat Zemi okolo Slunce pod úhlem 1 stupeň. Je to asi něco přes 3 světelné roky. Jedna vteřina, ano. Tak je to asi. A jak se kalibrují ty vzdálenosti třeba těch? Jak se to kalibruje? To se musí chytit nějaký standard. Hubble to dělal pomocí Cepheid, měřil ty nejbližší galaxie. Potom viděl, že jsou to nejbližší galaxie, se tam je přes sebe. Že měli menší svítivost. Ano, ano. Tam závisí jasnost na frekvenci jejich blikání a on mohl měřit intenzitu světla z těch Cepheid a podle toho si změřil vzdálenost. A potom si změřil červený posuv a mohl si vynést i ten Hubbleův diagram, se říká tomuto grafu. Vzdálenost versus rychlost, nebo červený posuv. To bylo zakalibrované jako standard a od toho se to počítá dál. Ano. Já bych jenom k tomu malinkou poznámku. To se vyvíjelo několik set let, prostě to měření vzdáleností. A původně se to měřilo pomocí trigonometricky, takže se měřil úhel. Mám nějakou hvězdu, koukám na ní v létě a koukám na ní v zimě. A z toho úhlu, který je pod jiným úhlem, to pozorování ty hvězdy, tak udělám z toho trojúhelník a v tom trojúhelníku trigonometricky zjistím, jaká je ta vzdálenost. Jo? Když známe vzdálenost... Dobře, ale tohle to můžete... Musím znát vzdálenost země. To je nepodstatné, pokračujte přednášce. Jo, dobře. Tak, Hubble, když... vlastně demonstroval tento trend rozpínání vesmíru, tak začaly vznikat první kosmologické modely. Lidi se začínali ten vesmír nějakým způsobem parametrizovat a když vesmír v současné době se rozpíná, tak samozřejmě někoho napadne otázka, jak ten vesmír skončí, jestli se bude rozpínat do nekonečna, nebo jestli převládne gravitace a ten vesmír skolabuje. V roce 1900
98 došlo vlastně k objevu, k šokujícímu objevu, ke zrychlené expanzi vesmíru. To, o čem se mluvilo, dřív si kosmologové představovali, že vesmír buď to, že se bude rozpínat, že ta expanze se nějakým způsobem zastaví, anebo že ten vesmír zkolabuje. Ale v roce 1900 probíhalo podobné měření, jako prováděl Edwin Hubble. Tady vidíme opět hubblovský diagram, ale provádělo se ne už s cefeidami, ale s mnohem intenzivnějšími standardními svíčkami a konkrétně se supernovami typu 1a. Co to je supernova typu 1a? Supernova typu 1a vzniká v takzvaných binárních systémech, kde máme jednu hvězdu na konci svého života ve formě vlastně už bílého trpaslíka, ve formě degenerovaného elektronového plynu a jinou hvězdu. A tyto dvě hvězdy okolo sebe obíhají, přičemž ten bílý trpaslík přetahuje hmotu z té sousední hvězdy. Existuje ovšem maximální možná hmotnost bílého trpaslíka. On když ji překročí, tak exploduje jako supernova typu 1a a exploduje vždycky při stejné hmotnosti. A hmotnost se nazývá Chandrasekharova mez, má hodnotu asi 1,44 hmotnosti Slunce. Takže když ten bílý trpaslík má hmotnost, řekněme, hmotnost jednoho Slunce, přetáhne hmotu z této hvězdy, která přesáhne hodnotu 1,44 hmotnosti Slunce, tak exploduje. A exploduje vždycky stejným způsobem, nebo alespoň dostatečně podobným na to, aby se dala tato exploze prohlásit za standardní svíčku, která je stejná v celém vesmíru. Může se lišit nepatrně tím, že složení těch hvězd je trošku jiné ve vzdáleném vesmíru, než v tom vesmíru, ve kterém žijeme teď, ale to už jsou nuance. Důležité je, že toto měření nám prokázalo, že vesmír se nerozpíná zpomaleně ani konstantní rychlostí, ale rozpíná se zrychleně. Je to vidět zase z toho grafu, tady je několik křivek pro různé scénáře vesmíru, který se rozpíná, ve kterém dominuje hmota, ve kterém je přebytek něčeho, co způsobuje expanzi. A tady ta horní křivka, to je scénář, ve kterém dominuje takzvaná temná energie. Temná energie je pracovní výraz pro něco, co nám způsobuje zrychlenou expanzi vesmíru, co nám ty galaxie tlačí dál a dál zrychleně. Takže pokud se podíváme tady na ty vývoje vesmíru, tak v současné době to vypadá, že té temné energie je ve vesmíru opravdu hodně a že to vypadá spíše na tento scénář. Já už trošku předbíhám, jaké je složení vesmíru. Probíhalo několik experimentů, máme data ze sondy Planck, máme data ze sondy WMAP, máme různá vizuální pozorování, máme dokonce už i mapu temné hmoty. Tady je tedy vidět vlastně složení vesmíru, jeho energetická bilance. Je vidět, že množství normální hmoty, kterou známe z běžného života, je asi jenom 5% celkové energie vesmíru. Zbytek tvoří podstatnou část temná hmota 26,8%. Co je to temná hmota? Opět nějaký cizí výraz. O temné hmotě máme zatím pouze... Co je to? Mám ukazovátko. Já mám ukazovátko. Funguje. Funguje? Není vidět? Je modrý. Je modrý. Mám používat červený. Já budu používat v obě. To červený je lepší. Jo, tak dobře. Dobře, takže co to je temná hmota? Jak vůbec víme o její existenci? O existenci temné hmoty víme v podstatě jenom zatím z jejich gravitačních účinků. Temná hmota byla objevena vlastně studiem pohybu hvězd okolo vlastně galaxie, kdy se proměřovaly rychlosti oběhu těchto hvězd. A podle Newtonova gravitačního zákona by měla ta rychlost oběhu takto klesat, ale bylo změřeno, že ta oběžná rychlost je konstantní v závislosti na vzdálenosti. A to znamená, že teda ta galaxie musí obsahovat mnohem víc hmoty, než tady vidíme, a že ta hmota musí zasahovat i do vnějších částí té galaxie. Tedy vzhledem k výsledkům těch výzkumů vznikla hypotéza, že okolo té galaxie je jakési halo nějaké hmoty, kterou nevidíme. Odtud tedy název temná hmota. Co to je temná hmota? Vedou se o tom spory, jestli to jsou nějaké WIMP částice, Weakly Interacting Massive Particles, nějaké slabě interagující těžké částice, které mohly vzniknout různým způsobem. Spekuluje se, že to můžou být nějaké relikty po velkém třesku, stabilní relikty,
které interagují gravitačně a možná také slabě. To je taky jeden z možných způsobů jejich detekce. Dále to mohou být axiony, neutrina. Může se stát, že budeme muset skorigovat nějakým způsobem gravitaci. Může to být nějaká modifikovaná teorie gravitace, kde gravitace se na velkorozměrových škálách chová jinak než známe, ale toto je víceméně už takové hodně zoufalé řešení, protože zatím nám Einsteinova gravitace funguje velice dobře a... Jak to víte? Jako tady se to prověřuje na škálách sluneční soustavy a najednou se napálí prostě... Ano, přesně tak, ale... Celý vesmír. To je z 16 řádů víc. Proč si myslíte, že když uděláte extrapolaci o 16 řádů víc, že dostanete zase správné výsledky? Ale tak to bychom to viděli zase na těch gravitačních posuvech, že ten vesmír by měl tendenci nějakým způsobem víc kolabovat, na těch červených posuvech, že by se tak ty galaxie chovaly trošičku jinak, jiné struktury by tam byly a tak dále. Takže zatím nejžavějšími kandidáty na tu temnou hmotu jsou tyto WIMP částice. A co to je, prosím vás? WIMP, to už jsem vysvětloval, to je nějaký druh elementárních částic, které vznikly při velmi raném vesmíru, kdy měla hmota velmi vysokou teplotu, částice měly velmi vysokou energii a tyto částice mohly existovat v raném vesmíru. Můžou to být nějaké částice, které jsou stabilní, které se nerozpadají na částice normální hmoty, nemají se na co rozpadnout, proto jsou stabilní, neinteragují s normální hmotou jinak než gravitačně. Nebyly detekovány, jsou jako... Zatím nebyly detekovány. Spekuluje se, že by mohly interagovat pomocí slabé interakce, to je to W. A ty axiony a mont? Ty axiony, to jsou rovněž hypotetické částice, které zase vycházejí z nějakých standardních částicových modelů, kde axiony částice, která by měla způsobovat, že silná interakce, že v silných interakcích se nenarušuje CP symetrie, ale to už jsou hluboké detaily, to bych musel úplně změnit téma, abych tohle vysvětlil. Dobře, mont je modifikovaná teorie gravitace, to jsem říkal, že tomu bychom se rádi vyhnuli a vypadá to zatím vlastně Einsteinova... Máte nějaký Brans Dickeho skalárně tenzorovou teorii? To je to jediná nemá. Teorie, která prochází všemi testy, jo, standardními. A v rámci ní ta inflace taky jako dává, ty představy inflační dávají taky velmi rozumný výsledky. Já se tedy ptám, jestli ta modifikovaná gravitace, jestli to je totéž jako Brans-Dickeho. Já nejsem seznámen s Brans-Dickeho gravitací, ale já jsem čítal články hodněkrát o modifikované gravitaci a většinou dělali se různá měření, například množství eliptických galaxií a jejich formování a podle těch výsledků ta modifikovaná teorie gravitace byla hodně často vyvracována. No, ono je problém, myslím, můžu zaskočit se, pokud vím, že ona tyhle skalárně tenzorové teorie můžou fungovat v jistých případech, ale pak prostě, když je člověk zobere do limitu nízkých energií, že tam už moc právě nefungují. Jako vím, že se to právě snažili nafitovat. Já nechci to odvádět, ale jenom jsem chtěl vědět, jestli je to totéž Brans-Dickeho, nebo to asi ne. To bychom totiž museli přepsat úplně celý standardní model a to, o čem budu povídat až do konce přednášky, pokud ta teorie gravitace skutečně se chová jinak, než si myslíme, tak by to byl hodně závažný zásah do vlastně našeho poznání, co máme doteď. Takže je lepší spolíhat se při nějakých výzkumech, popisek tohoto světa na to, co máme, na to, co funguje a snažit se to nějakým způsobem extrapolovat dále. Dobře, tak to je temná hmota. Dále je vidět, že většinu toho energetického obsahu vesmíru zaujímá temná energie, asi 68%. To výrazně více než tvoří normální hmota, výrazně více než tvoří temná hmota a pro temnou energii nemáme v podstatě rozumné vysvětlení, co by to mohlo být, něco, co bychom znali z reálného světa okolo nás.
Tak, jak jsme si ukázali na těch velkorozměrových strukturách, jejich formování řídí gravitace. I vlastně vývoj vesmíru řídí gravitace, galaxie i kupy galaxií jsou vázány gravitací. Proč teda nepopsat celý vesmír Einsteinovými gravitačními rovnicemi? Toto jsou rovnice, které popisují gravitaci. Na levé straně jsou členy, které popisují geometrii prostoru. Na pravé straně stojí člen, který určuje vlastně hmotu, její rozložení v prostoru. Vlastně jedno z... Já se tady zastavím možná u tohle členu na chvilku s tou lambdou. Ta lambda označuje kosmologickou konstantu, kterou, jak jsem říkal, v dřívějších dobách si lidé mysleli, že vesmír je statický. A Einstein, když odvodil tyto rovnice, tak rovněž je chtěl použít opět na řešení vlastně vývoje celého vesmíru a on zjistil, že ten vesmír by nebyl statický, že by buď to expandoval, nebo že by kolaboval. Einstein nám tuhle tu konstantu zavedl proto, aby ten vesmír nějakým způsobem ustabilizoval. Když ale potom Hubble objevil, že vesmír se rozpíná, Einstein prohlásil toto za největší chybu svého života a tu konstantu odstranil. Nicméně teď po objevu zrychlené expanze vesmíru to vypadá, že ta konstanta tam patří a že ta konstanta popisuje vlastně tu zrychlenou expanzi vesmíru. Někdy se hovoří o takzvaných lambda CDM modelech, standardních modelech, kde právě ta lambda je ta kosmologická konstanta, která popisuje tu zrychlenou expanzi vesmíru. Dobře, jedno ze řešení těchto Einsteinových rovnic navrhl Alexander Friedman. Takhle vypadá Friedmanovo řešení, které popisuje vlastně metriku geometrii vesmíru. Tady je nějaký časový člen, tomuto členu R se říká expanzní funkce, to si můžeme představit jako nějakou fixní vzdálenost prostoru, která se buď to expanduje nebo kontrahuje v závislosti na tom, jak se vesmír vyvíjí v čase. Toto řešení se nazývá Friedmanovo řešení, je základem pro standardní kosmologii. Takhle vypadají v jednom, vlastně v jedné formě Friedmanovy rovnice, kde tady máme ten škálovací parametr nebo expanzní faktor, se tomu někdy říká, ten element rozměru vesmíru, respektive jeho časová derivace děleno tím expanzním faktorem je roven vlastně Hubblově konstantě, jak rychle se ten vesmír rozpíná. A ta rychlost expanze vesmíru, ta je zase úměrná tomu, z čeho se ten vesmír skládá. Ta hustota, tejto ro, to tady zastupuje různé komponenty toho vesmíru. Tam můžeme schovat záření, obyčejnou hmotu nebo také temnou energii. A odtud vlastně vznikla standardní, někdy se říká Friedmanova kosmologie. Když vás dovolíte k tomu ještě myšlenku. Kupa galaxie je svázaná gravitací. Ano. Ale tady je kupa, tam je kupa. Ty už nejsou vázaný gravitačně. Jsou samozřejmě, gravitace má nekonečný dosah. Ne. Ano, to znamená, nekončí to kupou. Nekončí to kupou, ale tam dále na těch velkých strukturách tam vlastně ta expanze vesmíru, ta přebije veškerou gravitaci mezi těmi kupami, takže ty kupy galaxií nebo nějaké vzdálené oblasti už spolu moc gravitačně nekomunikují, nevážou se. To je právě ten růst těch struktur, ty vlákna a vlastně jednotlivé uzly, to je pro kosmologii nesmírně zajímavé, protože vlastně hustota těch vláken, ta struktura nám určuje vlastně poměr mezi tu gravitační silou, mezi těmi galaxiemi a mezi temnou hmotou, která tohle vyplňuje, a rychlostí expanze. Tohle to se dá v dnešní době simulovat velice dobře na počítači pomocí Monte Carlo simulací, kdy si vytvoříte nějaký imaginární vesmír, tam si dáte miliardy bodů a teď každý bod reprezentuje galaxii. To znamená, gravitace existuje, ale je překonaná. Tou expanzí vesmíru, tou temnou energií, ano. Asi jako meziatomové síly se neprojevují v normálním světě, ano. Tak v tomto rozsahu už přestává se projevovat gravitace. Ano, podobně.
Tak, ten standardní kosmologický model, ta Friedmanova kosmologie, funguje za dvou předpokladů. Za předpokladu, že ten vesmír je homogenní a izotropní. Co to znamená, že je homogenní? To znamená, že má ve stejných místech prostoru stejné vlastnosti, stejnou hustotu, stejné fyzikální zákony. Naměříme tam třeba stejnou teplotu realitního záření. To znamená, že izotropní, to znamená, že má tyto vlastnosti ve stejném směru. Jak to vypadá ve skutečnosti? Vlastně jsme si na těch velkorozměrových strukturách ukázali, že čím se díváme jakoby dále do vesmíru, tím se vlastně vracíme zpátky v čase. Díváme se, jak vesmír vypadal ve svých raných fázích a zjišťujeme, že čím se díváme dále, tím je vesmír homogenější. Dnes v dnešním vlastně nejbližším vesmíru ty struktury vypadají nějak takhle. Tady se už moc o homogenitě řešit, mluvit nedá, takže tady ta homogenita je poměrně diskutabilní. Tak, já jsem tady mluvil o tom, jak se vesmír rozpíná, jak chladne. Znamená to tedy, že v dřívějších časech musel být vesmír horčejší, teplejší, hustší, museli tam mít částice vyšší energii. Když se dostaneme někdy do času 380 000 let po velkém třesku, tak najednou dojdeme k bodu, kdy teplota hmoty byla tak vysoká, že látka a záření byly v nějaké termodynamické rovnováze. V čase delším než 380 000 let po velkém třesku už se toto záření oddělilo od látky a pozorujeme ho jako realitní záření. V tomto čase vlastně vznikaly první atomy, to jsme někde tady. Když jdeme ještě blíže jakoby k velkému třesku, tak bychom mohli pozorovat formování atomových jader i vlastně nukleonů samotných, formování protonů, neutronů. Kdybychom šli ještě blíže, mohli bychom pozorovat nějaké exotické částice, jako částice složené třeba z S-kvarku, nejenom up-down kvarku, jako protony a neutrony. Když jdeme ještě blíže k velkému třesku, tak bychom mohli pozorovat hmotu ve stavu kvarkgluonového plazmatu. My tyto vlastně poznatky my můžeme experimentálně zkoumat na největších urychlovačích světa, například na urychlovači LHC. Jsme někde tady v čase 10⁻¹² sekundy po velkém třesku, kdy se oddělila elektroslabá nebo na škálách elektroslabého sjednocení. Můžeme studovat podmínky v čase 10⁻¹² sekundy po velkém třesku, kdy částice měly energii stovky gigaelektronvoltů. Tak zde vlastně my si můžeme parametrizovat vesmír. To je taková jednoduchá stavová rovnice, kde na levé straně je tlak, na pravé hustota a tyto dvojité V, tomu se říká W parametr nebo stavový parametr. Tady vlastně, když jsem hovořil o současném vesmíru, tak v současném vesmíru dominuje temná energie. Když jdeme zpátky v čase dál, tak narazíme na období, kdy vlastně dominovala normální hmota. V ještě ranějších fázích dominovalo záření. A to je vidět, že pro každou tu formu hmoty ten W parametr má jinou hodnotu. Ten W parametr je potom svázaný s tím, jak se škáluje hustota energie vlastně s rozměrem vesmíru, s tím škálovacím faktorem. Se škáluje jako 1/r na 3×1 plus W. Když si tohleto vytiskneme ve formě grafu, tak je vidět, že každá ta forma hmoty, záření, prach a temná energie se škálují trošičku jinak s rozměrem vesmíru. V současné době, když je vesmír má rozměry takové, jaké má, tak dominuje temná energie, ale když jdeme zpátky, je vidět, že tady nám začne převládat hmota, která se škáluje jako 1/r na třetí. Když jdeme někam do času 380 000 let po velkém třesku, tak nám převládne tady ten člen, kde vesmír, ve kterém dominuje záření, se škáluje jako 1/r na čtvrtou. Proč jako 1/r na čtvrtou? Když máme přece normální hmotu v nějaké uzavřené krabici, máme nějaký plyn, a zvětšíme objem té krabice, tak se vlastně množství toho plynu nezmění, ale změní se jeho hustota. Zase mění jako 1/r na třetí. Ale když máme nějakou krabici, ve které je záření, a teď zvětšíme rozměry toho prostoru, ve které rozměry prostoru
té krabice, ve které je to záření, tak se nám zvětší i vlnová délka toho záření, proto se záření škáluje jako 1/r². Odtud je tady vidět, že v těch úplně raných fázích nám dominuje záření. A je představa, jak veliký byl ten velký třes rozměrově třeba. Bod, minibod, nebo to byl nějaký rozměr? Tak samozřejmě představy jsou různé, ale je otázka, která je reálná. My takhle daleko, my v podstatě o samotném velkém třesku nemáme mnoho informací. Existuje mnoho alternativních teorií. Existují... Jaká je úvaha teda dneska aspoň? O čem? O rozměru toho velkého třesku. Rozměru, tak vlastně naše současné teorie začínají vlastně padat na rozměru Planckovy škály, což je nějakých 10^-35 metrů. Do takovýchhle rozměrů by nám měla fungovat kvantová teorie pole na kratších rozměrech, na vyšších energiích, než je Planckova škála, což je 10^19 GeV. Tam už by se měly uplatňovat kvantově gravitační efekty a kvantová teorie gravitace v současné době ještě není velmi dobře vybudovaná. Já, jestli jsem ten dotaz správně pochopil, tak to toho se pravděpodobně ptá na to, kde všude to bouchlo. Všude. Tak to bouchlo všude. Jo. A ten vesmír podle Friedmana třeba mohl být nekonečnej nebo konečnej, že konečně veliký, čili v tom nekonečném případě to bouchlo celým nekonečným. To záleží, jakou měl ten vesmír topologii, když no, pokud, to pokud měl... No, ale když by byla klasice standardní topologie a otevřený vesmír, tak je to nekonečný. Je to analogie roviny. Ano, ale tak nekonečný, to je zase hodně relativní pojem, protože vy můžete mít nekonečný vesmír, ale nemáte jo, kauzálně přístup ke všem oblastem. Vy vlastně... To nevadí, to nemáte samozřejmě, nemáte, ale ten... Otázka, proč vlastně bouchlo? No, co bouchlo, to se neví. No, to je velice dobrá otázka, kterou budu řešit právě, až se dostanu k tématu vůbec přednášky. Já jsem se ještě nedostal k tématu totiž. Kolik máme hodin? To bude jeden z problémů standardního modelu, o kterém budu mluvit. Takže já zrychlím trošku. Víme, že na počátku byla éra záření, éra hmoty a v současné době máme éru temné energie, která zvětšuje vesmír, zvětšuje jeho rozměry zrychlenou expanzí. Tolik tedy ke standardnímu modelu, jak koliv je to hezká teorie, dokážeme vysvětlit vlastně formování hmoty atomů, atomových jader až k gluonovému plazmatu až do času 10^-12 sekundy. Ale standardní model nedokáže vysvětlit všechny vlastnosti vesmíru, proto já tady budu hovořit o problémech standardního modelu. Já jsem si dovolil tady takové další středoškolské odvození. Představte si, že tady máte nějakou skupinu galaxií v nějakém objemu. A teď si vezmete tuhletu galaxii na hranici a zeptáte se, jakou má kinetickou energii, tak samozřejmě půl mv na druhou jsme v nerelativistickém případě, kde malý m je hmotnost té galaxie, mv je rychlost vzdalování. Pak ta galaxie má samozřejmě potenciální energii, konkrétně gravitační potenciální energii, kde g je gravitační konstanta, m je hmotnost všech těch ostatních galaxií. My si to můžeme přepsat ve formě Hubblovy konstanty expanze vesmíru pomocí hustoty těch okolních galaxií. A teď se můžeme zeptat, co se stane, když ta kinetická energie té galaxie bude větší než ta potenciální. Samozřejmě ta galaxie se bude vzdalovat, až se úplně vzdálí od těch ostatních galaxií. A ta gravitace na ní potom už nemůže. A co se stane, když bude větší ta potenciální energie? Tak ta galaxie zase se nedokáže už vymanit z gravitačního působení těch ostatních galaxií a tato struktura celá jako celek bude kolabovat. Teď je otázka, co se stane, když tyto dvě energie budou stejné, tak ta struktura nám bude expandovat, ale bude expandovat, bude zpomalovat, až se zastaví úplně v nekonečnu. Ty můžete vidět, ale jak to je křehká rovnováha, jo? Nastavit tu energii tak, aby vlastně ten vesmír se nerozplynul rychle do nekonečna nebo okamžitě neskolaboval, je velice křehká. Musíte nastavit jedno číslo velice přesně. Nastavit ty energie tak, aby jedna byla větší než druhá, nebo jedna byla menší než druhá. Tam máte kupu možností, ale
že to musí nastavit velice přesně, tak je to problém. A k tomu se ještě vrátím za několik slajdů. Když tedy máme rovnost těchto dvou energií, můžeme spočítat takzvanou kritickou hustotu, která nám určuje, jaká je hustota vesmíru, kdy to je přesně na hraně, kdy ta kinetická energie je rovna té gravitační. A získáme takovýto hezký vztah, který odpovídá hustotě asi 6 atomů vodíku na metr krychlový. To je poměrně hluboké vákuum z pozemského pohledu a když ta hustota bude opravdu o něco větší, tak tyto galaxie nám velmi brzo skolabují, ten vesmír by nám skolaboval po velmi krátkém čase. Můžeme jít v této úvaze ještě dále a můžeme zase opět pomocí těch Friedmanových rovnic a nějaké elementární diferenciální matematiky dojít k závěru, že vlastně ten expanzní faktor vesmíru se škáluje s časem jako odmocněna z času, když v něm dominovalo záření. A v dnešní době, nebo v době, kdy v něm dominovala hmota, se ten vesmír rozpínal s časem jako T na 2/3, což je poměrně zajímavý poznatek. To jsou nerelativistický, samozřejmě. Čili podezřelé. Pardon, teď se... Z OTR to vyjde vlastně stejně jako tady. Jo, jo, dobře. Tady ještě jenom tak pro zajímavost v vytisknutý graf té závislosti toho škálovacího faktoru na čase, tady je potom Hubbleův horizont, jak se vlastně vyvíjel, jak vlastně hmota mohla být v kauzálním kontaktu a vidíte, že když to projektujeme zpátky vlastně k raným fázím vesmíru, tak se ukazuje, že hmota a záření nemohly být kauzálně spojeny, aspoň ne v nějakých rozlehlých oblastech, což nám způsobuje problémy, protože vlastně v tom raném vesmíru byla hmota v kauzálním kontaktu jenom ve velmi malé oblasti. Čím nám toto způsobuje problémy, je, když se podíváme například na mapu reliktního záření. Toto je mapa oblohy vlastně v reliktním záření pořízená sondou Planck. Toto je to záření, které se oddělilo od látky 380 tisíc let po velkém třesku, putovalo vesmírem 13,8 miliard let, až bylo detekováno sondou Planck. Toto záření je velice homogenní, izotropní. Jeho střední hodnota je asi 2,73 Kelvina, jeho fluktuace jsou někde v řádu 10⁻⁵, takže se jedná opravdu o nesmírně homogenní záření. Tady potom detailnější analýzou se můžete podívat, jsou vidět iniciály Stephena Hawkinga. Dobře, jaké je spektrum těchto teplotních fluktuací? Spektrum těchto fluktuací odpovídá velice přesně spektru záření černého tělesa. Tady bychom měli zbystřit, protože když dostaneme někde záření černého tělesa, to znamená, že hmota a záření musely být v termodynamické rovnováze. Co to znamená v termodynamické rovnováze? Představte si, že máme nějakou krabici s atomy, a teď do té krabice vložíme ještě záření. To záření může být absorbováno atomem a atom se může excitovat. Elektron přejde na vyšší energetickou hladinu. Tam ale nevydrží dlouho, atom se zase deexcituje a vyzáří foton. Tyto procesy s časem, ta rychlost emise, počet elektronů, které se deexcitují za sekundu a počet fotonů, které se absorbují za sekundu, se vyrovná. A tomuto stavu se říká termodynamická rovnováha. Když se podíváme opět na sondu Planck, jak měří reliktní záření z jednoho směru, kde světlo putuje 13,8 miliard let, podíváme se na druhou stranu, tam opět světlo putuje 13,8 miliard let a ta teplota je naprosto stejná, ta se liší o nějaké mikrokelviny, přičemž střední hodnota je asi 2,7 kelvina. Z toho vyplývá, že teda ta hmota musela být v termodynamické rovnováze, musela být na počátku vesmíru v kauzálním kontaktu, což, jak jsme si ukázali, podle standardní kosmologie nemohla být. Toto se nazývá problém horizontu, je to jeden ze zásadních problémů standardní kosmologie. Než se dostanu ke druhému problému, tak si povíme něco o křivosti vesmíru. Já jsem tady už odvodil jednoduše kritickou hustotu vesmíru. Jsme se bavili o několika různých topologiích, když ji zavádíme vlastně takzvaný hustotní parametr, který je nic jiného než poměr
hustoty vesmíru ku té kritické hustotě vesmíru. Když je ten hustotní parametr větší než 1, dostaneme vesmír, který má pozitivní křivost, který ve dvou dimenzích si můžeme znázornit takto jako vlastně povrch nějaké koule. Tento vesmír má zajímavou topologii v tom, že přestože nemá žádnou hranici, tak je konečný, má konečný objem. Takový vesmír by se vyvíjel způsobem, kde by se rozpínal, zpomalovala by se expanze, až by došlo k velkému krachu. Další extrém je, že omega je menší než jednička, tady máme zápornou křivost, takový vesmír si můžeme představit ve dvou dimenzích jako nějaká sedlová plocha a takový vesmír by se rozpínal vlastně, by se neustále rozpínal až do nekonečna, nikdy by se ta expanze nezastavila. Když má vesmír přesně kritickou hustotu, pak je omega rovna 1, máme plochou topologii, vesmír, ve kterém vládne euklidovská geometrie, kde když si nakreslíme trojúhelník, součet úhlu bude 180 stupňů, v těch ostatních dvou topologiích by tomu tak nebylo. V tom záporně zakřiveném vesmíru bychom měli součet úhlu v trojúhelníku menší než 180 stupňů, v tom kladně zakřiveném vesmíru součet úhlu větší než 180 stupňů. Tuto vlastně křivost vesmíru je možné opět měřit pomocí teplotních fluktuací reliktního záření. Měření probíhalo ze sondy WMAP. V současné době probíhá analýza dat ze sondy Planck a podle velikosti těch fluktuací reliktního záření je možné změřit tu hustotu vesmíru i vlastně přímo tu křivost vesmíru a jeho topologii. Výsledky z těch měření vlastně naznačují, že ta hustota je rovna přesně s velikou přesností rovna té kritické hustotě. To znamená, že omega je rovna 1. Náš vesmír je tedy plochý a je plochý s vysokou přesností. Co to znamená? Já, jak jsem tady ukazoval na tom středoškolském příkladě, taková vesmír s omega rovno 1, vesmír, který je ve kterém je přesně množství hmoty tak, aby nedocházelo k expanzi nebo ke kontrakci, je velice těžké nastavit. To znamená, že vesmír, takový vesmír je nestabilní. Aby vesmír vydržel 13,8 miliard let a měl takové rozložení hmoty, jako má dnes, tak by ta hustota na jeho počátku musela být nastavena s přesností na 55 číslic. Což se jeví jako nepřirozené a nazývá se to problémem křivosti. Tady je vidět potom, jak by se takový vesmír vyvíjel, kdyby jenom o trošku se omega lišila od jedničky na počátku vesmíru, tak s časem by se ta omega zvětšila, vesmír by rychle skolaboval, když by byla menší, tak by rychle expandoval, nedohlédli bychom ani na sousední galaxii. Takže je to problém křivosti, ten nám taky nevysvětluje vlastně standardní model a je potřeba se zamyslet, co v tom standardním modelu chybí. Další problémy souvisí, trošičku zabředneme do teorie částic. Když se podíváme do velmi krátkých časů po velkém třesku, tak dneska známe, dokážeme rozlišit 4 různé základní interakce mezi částicemi. Gravitační, elektromagnetickou a jaderné interakce slabou a silnou. Když jdeme ale zpátky v čase a vesmír byl horký, částice měly vysokou energii, tak se elektromagnetická a slabá interakce chovaly velmi podobně. Byla to jedna interakce, došlo k takzvanému elektroslabému sjednocení a ta elektromagnetická interakce se oddělila až v čase 10 na minus 11 sekundy po velkém třesku. Podobně v čase zhruba 10 na minus 35 sekundy se oddělila silná interakce. V čase 10 na minus 43 sekundy se oddělila gravitace. Tato oddělení interakce je spojováno s narušením symetrie. Každá interakce má nějakou charakteristickou symetrii, která byla narušena, když se ta interakce oddělila. Toto narušení symetrie je spojováno se skokovými změnami vlastně vlastností vesmíru. Můžeme to analogicky nazvat fázové přechody, něco jako známe z fázových přechodů
vlastně normální látky, když nám třeba voda změní skupenství na led nebo opačně, tak něco podobného se dělo v raném vesmíru. Tyto fázové přechody jsou těmito fázovými přechody jsou spojovány různé topologické defekty, jako známe například z krystalizace látky, kdy můžeme rozeznat mezi jednotlivými krystaly nějaké stěny, tak i ve vesmíru mohly tehdy vznikat nějaké doménové stěny nebo kosmické struny, nebo také magnetické monopoly, které se hodně často vyskytují v teoriích velkého sjednocení. My jsme žádný z těchto topologických defektů nikdy nepozorovali a toto je vlastně problém topologických defektů. Já jsem ho dal do uvozovek, protože to nemusí být problém kosmologického modelu, ale to, že nevidíme tyto zvláštní objekty, nutně neznamená, že ten standardní kosmologický model je špatně. Může to taky znamenat, že teorie popisující vlastně interakce částic jsou špatně, že žádné z těchto útvarů vůbec neexistují. Tak jsou tady další problémy, počáteční singularity, proč se vesmír začal rozpínat, odkud se vzala hmota, divergence veličin, jako je teplota, hustota, energie. Tyto divergence tady dostaneme, protože vlastně Friedmanův model zahrnuje jenom gravitaci a žádnou jinou interakci. Jenom gravitaci, a když necháme hmotu gravitačně kolabovat, tak nezahrneme do toho modelu žádnou jinou interakci, tak nám ta hmota prostě skolabuje do nuly při nekonečné energii, při hustotě, nekonečné teplotě. Tak. Tomu nerozumím, prosím vás. Když je hodně velká hmota, tak je uzavřená uvnitř Einsteinovy singularity. Pokud je ta hmota v kauzálním kontaktu. A tak to já... Nevím, singularita, uvnitř singularity, černá díra. Ale tak to my jsme taky, okolo nás je prostě 13,8 miliard světelných let tímhle směrem, tam já už nemám přístup, ani když jich cestoval sebe rychleji. Chcete vidět černou díru, jak vypadá země? Otázka, se kolem otázka toho Big Bangu. Ano. Prostě obrovská hmota byla soustředěna do malé oblasti. Ano. Ta oblast nemusela být malá, ta mohla být nekonečná. Nekonečná v jakém smyslu? Jako? No, když k je minus jedna. No, když k je minus jedna, no správně. No. Když nebylo definováno ani prostor, ani čas. Ale jsme po velkým přesku. Jako je definováno všechno, jsme po velkým přesku, ne před. No, ale před velkým přeskem je... To nám řekne přednášející. Uzavřená do Einsteinovy singularity. Černá díra, ne? No to je právě problém té počáteční singularity, kterému bych se chtěl vyhnout v dalších slidech, kde ukážu, jak tyto problémy řeší právě teorie inflace, o které je tato přednáška. Dobře, takže inflace je velmi krátká fáze expanze, rapidní expanze vesmíru, která se udála velmi krátce po velkém třesku 10 na minus 35. sekundy, kdy došlo vlastně k expanzi expanze lineárního rozměru vesmíru o 30 až 60 řádů. Je vidět, že je tady trochu rozptyl. My ta inflace vesmíru, to je v podstatě koncept. Tady nemůžeme hovořit o nějakých přesných číslech zatím, takže se omlouvám, tady občas budu hovořit ve velkých číslech s velkými rozptyly. Jenom poznámku, a to už je po třesku. To už je po třesku. Jestli vůbec nějaký třesk byl, to už je hodně spekulativní téma. Já bych se nerad pouštěl do toho, co se dělo před inflací, nebo nějak velice blízko času nula. Protože... Teorie velkého třesku není teorie velkého třesku. Ta neexistuje. Toto má být vědecká přednáška, já bych se nerad pouštěl někam do témat, kde nemáme nějaké výsledky, to, které můžeme... Tou přednáškou se dostanete přibližně k neodpovědím nebo odpovědím na tuhle otázku. Ano, ano, ale nemůžete čekat, že vám vysvětlím, ale proč vzniknul velký třesk, to vám nevysvětlím. Jasně. To je kvantová evaporace, ne?
No, jsou nějaké teorie. Já bych opravdu doporučoval teď neodpovídat na otázky. Ano. Oni jsou destruktivní. Dobře. Oni jsou fantasticky toho, aby jsou rozumní, ale teď vlastně nech to například. Dobře, takže když se vrátíme zase zpátky k těm grafům, co jsem tady ukazoval, jak se ten škálovací faktor vyvíjí s časem, jak se tady nějaký rozměr, nějaký kus vesmíru vyvíjí s časem, tak když tady zavedeme tu inflaci na počátku, exponenciální expanzi, tak na počátku by se nám ten vesmír rozpínal pomalu, až by ta exponenciála nabrala vlastně rychlý trend expanze a ten vesmír by začal expandovat nad světelnou rychlostí. Teď jsem tady někoho možná probudil, že jsem řekl nad světelnou, protože vlastně podle speciální teorie relativity se nic nemůže pohybovat rychleji než světlo, ale já tady musím mluvit trošku jako právník. Nic vlastně prostorem se nemůže pohybovat rychleji než světlo. Že vlastně expanze prostoru samotného mohla být nadsvětelná. Dotaz. No, co to znamená, že vesmír se rozpínal nad světelnou rychlostí? To by se muselo nějak... Že ta hmota ztratila kauzální kontakt mezi sebou. Tak jsem to myslel. Myslím vás, existovalo světlo v té době? No, tak podle toho, co jsem ukazoval, to oddělování těch interakcí, tak v čase, kdy probíhala inflace, byly interakce elektromagnetická, slabá a silná sjednoceny v jedné interakci, v interakci nějakého velkého sjednocení. Nemůžeme tady mluvit o elektromagnetické interakci jako takové, jako samotné. To znamená, světlo nejsou fotony. Světlo jsou fotony. A kdy vznikly fotony? Ty vznikly, když se oddělila slabá elektromagnetická interakce od slabé, někdy v čase 10 na minus 12 sekundy. Dobře, takže jsme dospěli k tomu, že inflace, vlastně exponenciální fází expanze nám zajistila, že vesmír na počátku byl v kauzálním kontaktu a až teprve potom se rozepnul, kdy většina toho vesmíru původního je mimo náš pozorovatelný horizont. Takže tím jsme vlastně vyřešili problém horizontu, kde vlastně hmota mohla se tady v tomto čase ustavit do termodynamické rovnováhy. Tímto jsme tady vyřešili problém horizontu. Inflační scénáře začaly, nebo vlastně první inflační scénář vznikl v roce 1981, kdy americký fyzik Alan Good publikoval svůj článek, kde v jeho článku je vlastně představen koncept inflace. To, co jsem tady vysvětloval o té termodynamické rovnováze, o řešení problému horizontu. Jeho teorie však měla trhliny, jedná se víceméně o koncept při expanzi, došlo k něčemu, jako je fázový přechod prvního druhu. Ta expanze neprobíhala stejně v různých místech prostoru, ale probíhala v jednom místě dříve, ve druhém později a ta inflace probíhala ve formě nukleace, vlastně v rámci různých bublin, které se expandovaly, propojovaly se a ten vesmír potom nemohl být homogenní, kdyby inflace probíhala podle Gutova modelu. Vznikaly další inflační scénáře, tomu Gutovu modelu se začalo říkat starý inflační scénář, vznikl nový inflační scénář, který navrhl ruský fyzik Andrej Linde v roce 1982, kde vlastně trošičku modifikoval tu Gutovu inflaci a vlastně výsledkem jeho inflace byla jedna vlastně bublina rozpínajícího se vesmíru a vesmír tak mohl být homogenní. Existuje od té doby vlastně vznikla celá řada inflačních scénářů, nejenom stará a nová inflace, ale také chaotická inflace, věčná inflace, nějaká hybridní inflace a další. Já jsem tady mluvil jenom o problému horizontu, řešení problému horizontu. Inflace řeší problém křivosti. Jak jsme si ukazovali, vlastně vesmír, ve kterém je omega parametr roven 1, kde vesmír má přesně kritickou hustotu, je citlivý na počáteční podmínky. Když změníme počáteční podmínky, vesmír nám velmi rychle může skolabovat. Teď to funguje opačně. V průběhu inflace vlastně vesmír ze širokého spektra počáteční podmínek nám velmi rychle konverguje právě ke stavu, kdy omega je rovno 1. Tím se vlastně elegantně vyřeší problém křivosti, že vesmír se přirozenou cestou vyvine k ploché geometrii, kdy je
vlastně veškeré křivosti jsou v geometrii jsou vyhlazeny do velmi plochého vesmíru s přesností klidně na těch 50 platných číslic. Tady je opět zase přepis Friedmanových rovnic, tady je vidět, jak se potom může škálovat ten omega parametr, kde s časem vlastně tento člen nám velmi rychle vymizí a omega nám zůstane přesně jedna. To funguje ale pouze za předpokladu, že ve vesmíru v té době dominovala látka, která měla omega W parametr minus jedna třetina. Mimochodem tedy stejnou hodnotu, jako má temná energie. To znamená, tehdy ve vesmíru musela být látka, která způsobuje negativní repulzivní gravitaci. Co to je repulzivní gravitace, nebo jak vlastně dojít k repulzivní gravitaci? Jak jsem říkal, v průběhu inflace musela být ve vesmíru přítomná takzvaná podivná forma hmoty, já ji budu nazývat podivná zatím, která ne jako normální hmota, když máme normální hmotu, zase nám snaží gravitačně kolabovat, způsobuje kladný tlak, kdežto ta podivná hmota nám musela způsobovat něco jako záporný tlak, rozfukování vesmíru. Ještě bych uvedl, co to znamená omega parametr minus jedna třetina, to znamená, že hustota té hmoty, té... Ano. Prosím vás, tady myslím, že je malinký omyl, záporný tlak je napětí a to nám naopak vztahuje. To rozpínání nedělá ten záporný tlak, dělá ho, ale po prostřednictvím teda Einsteinových rovnic, kde, když je záporný tlak, tak je záporná gravitace. Čili, ano, to je ono. No, já vím, že to je ono, ale není to ten záporný tlak. Záporný tlak je naopak takhle. Jako když mám nataženou gumu, tak se mi smršťuje. Je to antigravitace, která převáží tohle ten záporný tlak. Ten záporný tlak vyvolá antigravitaci, která převáží ten záporný tlak. Ano, ano, tak, přesně. Dobře, takže tato podivná hmota má takovou vlastnost, že když zvětšujeme objem, tak je její hustota konstantní. Když opět zvětšíme objem, tak je tam té podivné látky víc. A tato vlastnost nám způsobuje právě exponenciální expanzi vesmíru. S časem se tento škálovací parametr, ten nějaký charakteristický rozměr vesmíru zvětšuje exponenciálně. Jak jsme říkali, takový vesmír, který prošel touto inflací, má dojde k homogenizaci před inflací, dojde k vyhlazení jakýchkoliv nerovností. Otázka je, odkud se tato hmota vzala. Nenarušuje nám to nějak zákon zachování energie, když si vezmeme nějaké dva gravitující, přitahující se objekty a teď je chceme od sebe vzdálit, tak na to přece potřebujeme nějakou energii. Odpověď na tu otázku je, že ne, že vlastně ta podivná forma hmoty ta byla ve vesmíru jenom velmi krátce, způsobila tu expanzi a rozpadla se na normální částice. Když jsem tady mluvil o té gravitační energii, kterou potřebujeme vlastně kompenzovat, když chceme nějakým způsobem vzdálit gravitující objekty od sebe, ta má zápornou hodnotu, kdežto hmota, ta, která vznikla rozpadem té podivné formy hmoty, ta má kladnou energii. Když tyto dvě hodnoty sečteme, tak nám vyjde nula. Takový vesmír má vlastně nulovou energetickou bilanci. Toto je velice hezká vlastnost této teorie, že vlastně vesmír, který má nulovou energetickou bilanci, ten mohl vzniknout i v rámci nějaké kvantové fluktuace na počátku. Další hezká vlastnost této energetické bilance je, že vesmír, který má vlastně nulový součet gravitační a té hmoty MC na druhou, tak tady získáme vlastně vesmír, který má omega parametr roven 1. Získáme plochý vesmír. To je vidět zase z toho středoškolského příkladu, který jsem vám ukazoval. Tam byla rovněž rovnost nějaké energie a gravitační energie. Tak, co to je ta podivná forma energie, podivná forma hmoty? Já tady trošku zabřednu do kvantové teorie pole. Ve vesmíru existuje mnoho různých druhů polí. Nejjednodušší je skalární pole.
excitace skalárního pole je nic jiného než slavný Higgsův bozon. Můžeme mít různá vektorová pole, jehož excitacemi jsou například fotony, částice světla. Můžeme mít různá spinorová pole, jehož excitací může být třeba částice jako elektron. Ta podivná hmota, spekuluje se, že by to mohlo být jistá forma skalárního pole phi x, jeho budu značit jako phi, říká se mu inflaton. Je to tedy skalární pole s nulovou klidovou hmotností nebo s nenulovou? No, to je dobrá otázka, jestli toto pole chceme reprezentovat jako ve formě nějakých částic. Bozony s nulovým spinem skalární, tak ty mají nenulovou klidovou hmotnost. To se musím přiznat, že nevím. Ne úplně. Jsou skalární částice, že jo, které mají nulovou hmotnost, nějaké mezony nebo něco. Máme Goldstoneové bozony, které vzniknou pro narušení nějaké symetrie a ty jsou nehmotné, že jo. Oni vytvoří hmotnost Higgsova mechanismu jenom když najdou nějaký W nebo Z bozon, kde se stanou longitudinální komponenty prostě vektoru ty částice, jinak sami v sobě jsou nehmotné. Není problém mít prostě bozony z nulovou hmotností. Dobře, každé pole má nějakou potenciální energii. V souvislosti s inflací se většinou uvažuje takovýto tvar potenciální energie, který má většinou jedno nebo dvě minima. Tady jsem znázornil vlastně příklad potenciální energie inflatonu v tom úvodním Guttově modelu, kde byly dvě minima, jedno lokální na vyšší energii a vlastně jedno na vyšší, s vyšší potenciální energii a jedno s nižší. V tom Guttově modelu vesmír krátce po svém vzniku se vyskytoval vlastně ve stavu s touto vyšší potenciální energií a pomocí kvantového tunelování protuneloval velice rychle skrz tuto potenciálovou bariéru a vlastně sestoupil do stavu s nejnižší možnou energií. Tento přechod byl velice rychlý, jak jsem říkal, docházelo ke vzniku bublin a nehomogenit. Takový vesmír, takový model by tedy nepopisoval vesmír, který pozorujeme, který můžeme studovat na základě například fluktuací z relikního záření. Tady je vidět, jak mohly vypadat ty bubliny, kde docházelo k inflaci v různých časech. Tak tady je vidět potenciální energie inflatonového pole v rámci nového inflačního scénáře, kdy vesmír se původně nacházel v tomto stavu s vyšší energií a jak přicházelo do stavu s nižší energií, tak postupně docházelo k rozpadu inflatonového pole na částice obyčejné hmoty a záření. Takže vlastně k expanzi vesmíru, té exponenciální expanzi docházelo po celou dobu tohoto relativně pomalého přechodu. Takže vlastně vznikla jenom jedna bublina ve vesmíru a vesmír tak se mohl vyvinout do stavu, jaký pozorujeme dnes, homogenní a izotropní. Takže v okamžiku třesku hmota se rovnala nule? No, to je velice záludná otázka, kterou vám nezodpovím. To mohla být a nemusela. Pokud by vesmír vznikl v rámci nějaké kvantové fluktuace, tak by teoreticky mohla být energetická bilance na počátku vesmíru nula. Hmota a energie? To je to stejné. Tak. Kvantové pole ve váku nemají konstantní hodnotu, oni fluktují. Existují Heisenbergovy relace neurčitosti, které nám říkají, jak moc tyto pole fluktují. Čím rychleji se díváme, tím fluktují více, tím ta amplituda fluktuací je větší. A teď se bavíme o nějakých časech 10 na minus 35 sekundy po velkém třesku nebo ještě kratších. A v tomto čase se uvažuje, že ta hodnota toho inflatonu mohla fluktuovat do enormních hodnot. Tady je to znázorněno na vizualizaci, v některých oblastech ty fluktuace mohly být menší, v některých větší. A teď je otázka, když
v nějaké oblasti došlo k tomu přechodu z vyššího do nižšího energetického stavu, tak jak se projevily tyhle ty fluktuace? Nemohlo nám to nějak zavést nějaké enormní nehomogenity do rozložení vesmíru? Odpověď je, že ano, hodně lidí tohle to studovalo, až přišli k modelu takzvané chaotické inflace, kdy se používá trošičku jiný tvar potenciální energie, kde nemáme vlastně žádné minimum a v rámci, no vlastně jenom jedno minimum. Nedocházelo tedy k žádnému vlastně přechodu z vyššího energetického minima do nižšího, ale vystačíme si tady s takovýmhle jednoduchým tvarem potenciální energie. Totiž, jak jsem říkal, my těch teorií inflace máme hodně, hodně různých počátečních podmínek a tady ta teorie s jednoduchým průběhem potenciální energie zase fituje do různých jiných třeba teorií elementárních částic a tak dál. Takže tady tato teorie chaotické inflace je například v současné době mnohem více akceptovaná než třeba nový inflační scénář Andreje Lindeho. Phi je inflatonové pole, to je to skalární pole, ta podivná forma energie, která způsobuje tu zrychlenou expanzi, exponenciální expanzi. Tak, jak kvantové pole fluktuje, tak vlastně i v rámci té chaotické inflace, když došlo k té exponenciální expanzi vesmíru, tak přece jenom i v té chaotické inflaci mohlo dojít k tomu, že tyto kvantové fluktuace pole mohly se časem nějakým způsobem projevit v rozložení hmoty, která vznikla právě rozpadem toho fluktuujícího inflatonového pole. A spekuluje se, že tyto primordiální kvantové fluktuace toho inflatonu v čase, kdy se rozpadl na záření a normální hmotu, mohly být zárodkem pro růst struktury galaxií. Znamená to, že došlo k inflaci, inflaton přešel do z vyššího energetického stavu do nižšího, vznikla hmota, záření. Tady je vidět stav vesmíru 380 000 let po velkém třesku, reliktní záření, ty nehomogenity jsou tady nepatrné, jsou v řádu 10 na minus pátou. Ale jak se vesmír vyvíjel, tak gravitace má tendenci tyto nehomogenity zesilovat, zvyšovat hustoty. Když si uvědomíme, když máme někde galaxie, které, nebo hmotu, která má trošku větší hustotu než nějaká, než okolní prostředí, tak tato oblast má tendenci přitahovat tu okolní hmotu. Tato oblast se pak stane masivnější, hmotnější, ta gravitace působí ještě víc. Když se říká, že tato gravitační síla je kapitalistická, že čím víc má, tím víc chce žrát od svého okolí. Takže vlastně tyto primordiální fluktuace inflatonového pole mohly dát vzniku vesmíru, jaký pozorujeme dnes, jak jsem ukazoval úplně na začátku ty velkorozměrové struktury. Tak vidíte, že inflace nám krásně řeší problém horizontu, problém křivosti a dokáže nám i kvalitativním způsobem vysvětlit, jak vznikly tyto velkorozměrové struktury. Tak, tady už zazněla otázka, jak je to s horizonty událostí, co je za horizontem událostí, jestli ta inflace náhodou nemohla proběhnout v několika nebo v mnoha místech vlastně celého prostoru současně i vlastně za pozorovatelným horizontem. Jestli neexistuje mnoho takových bublin, mnoho takových vesmírů. Teď se, ano. Já se omlouvám, jenom chcete vysvětlit horizont události a horizont částic, nebo to já bych tady asi možná teď ne. Já to možná řeknu jednou větou, no. Jestli to bude srozumitelný. Horizont částic je čár, jaksi plocha, jako obzor, za který nemůžeme v daném okamžiku dohlédnout. Horizont událostí je zase obzor, za kterým existuje díra. Ne, za kterým takhle událost, která se stane v tomto okamžiku, už nikdy neuvidíme. Jo? Čili ten horizont částic se rozšiřuje a zabírá čím dál větší část vesmíru. Ten horizont událostí ten je v jiných modelech, třeba v desiterovským, že jo? Jo. A ten, tam ten je v podstatě, může být konstantní a co za něj
a ty věci jednotlivé galaxie třeba se šířejí za něj a když už se za něj, když už se dostanou za ten horizont, tak už je nikdy neuvidíme. Ani horizont události, ten horizont světla. Teď nevím, co myslíš. Horizont. Světlo jsou částice, které se pohybují nejvyšší možnou rychlosti. A hmota je hmotná, tak se pohybuje pomalejc. No, to je pravda. Ale teď radši několik možných definic toho horizontu. Máme to i u černé díry, máme různé horizont částic, zdánlivý horizont, kosmologii, kosmologický horizont. Dobře, já bych teď krátce pohovořil jenom o věčné inflaci. Tady ten model vymyslel Wilenkin a Steinhardt. Mimochodem, Steinhardt byl jeden z tvůrců právě nové inflace a oni odvodili, že to falešné vakuum, ten stav s vyšší potenciální energií inflatonového pole, že je nestabilní. Je vlastně tam, kde to skalární pole má vysokou hodnotu, potenciální energie tam se rychle rozpíná, ale to falešné vakuum nevydrží dlouho. Ono se rozpadne a je odděleno oblastí, kde vlastně se ten inflaton rozpadl na normální částice a hmotu. Takže tady je vesmír, příklad takový, jaký známe tady. Ale zde ještě probíhá inflace. Zde máme inflaton ve stavu s vyšší potenciální energií a ty vesmír expanduje. Až se zase ten inflaton rozpadne a vzniká taková fraktální struktura vesmíru a tomu se říká inflační, vlastně věčná inflace. Takový vlastně multivers, multivesmír by obsahoval spoustu takových bublin, spoustu dílčích vesmírů, ve kterých mohou platit i trochu jiné fyzikální zákony. Jakkoliv se vám může zdát tato teorie šílená, my ji můžeme testovat experimentálně, což je úžasné. My můžeme, pokud náš vesmír je například tato bublina, která se někdy v rané fázi vesmíru, vlastně celého multiverza, dostala do nějakého kauzálního kontaktu, pokud došlo ke kolizi těchto bublin, my bychom to mohli pozorovat ve strukturách zase rozložení hmoty, nebo v anizotropiích, nebo v nehomogenitách realitního záření. Samozřejmě se dělaly studie, hledaly se různé periodické struktury, kruhové struktury v realitním záření. Tyto studie se dělaly například na Imperial College v Londýně, vyvíjely se algoritmy pro hledání takovýchto struktur. Teď jsem vybral asi 4 takové nejkruhovější struktury. Vidíte, že moc kruhové nejsou. Teď jsou vyznačené v mapě realitního záření. Zatím ale vlastně tyto regularity ve fluktuacích realitního záření jsou neprůkazné. Nedá se tedy říct, nedá se tato teorie nějakým způsobem podpořit experimentálními daty. Nicméně je úžasné, že i takto zdánlivě teorii, která je oddělená od reality, že ji můžeme aspoň v principu experimentálně testovat. Jaký je rozdíl mezi vákuem a falešným vákuem? Vákuum, to skutečné vákuum, to je stav s úplně nejnižší energií všech polí, i to inflatonového pole, ale to falešné vákuum, to byl stav to inflatonového pole s vyšší energií, který zde byl na počátku vesmíru, kde docházelo vlastně k inflaci. My tomu říkáme falešné vákuum, protože to je vákuum, kde ten vesmír byl jenom chvilku na počátku, vlastně v průběhu inflace. Pak přešel do toho stavu s nižší energií, ve kterém je dnes. Tak nyní v závěru bych krátce pohovořil o experimentálních testech inflace, jestli můžeme vůbec testovat tuto teorii, která nám řeší spoustu problémů standardního modelu. Jak jsme říkali, k inflaci, pokud k ní došlo, tak k ní muselo dojít ve velmi krátkých časech po velkém třesku, kdy měly částice velmi vysokou energii, až 10 na 16 gigaelektronvoltů, což je mnohem více, než třeba můžeme dosáhnout na urychlovači Large Hadron Collider. To je o mnoho řádu více, takže není zde perspektiva, že v nějaké blízké době budeme moci tyto podmínky studovat v laboratoři. My můžeme pouze studovat relikty, co nám tady zbylo po tom velkém třesku, respektive po inflaci. Relikt číslo 1 je vesmír, který má omega rovnu přesně 1. To je to, co nyní vlastně pozorujeme. Toto je tedy experimentální důkaz, který je v souladu s inflací. Dalším reliktem jsou
magnetické monopoly, různé jiné topologické defekty a jejich absence je opět v souladu s inflací. Dalším reliktem je reliktní záření, respektive jeho homogenita a izotropie. Toto je relikt, který můžeme studovat velice podrobně a naučit se něco o inflaci nebo dát nějaké limity, ve kterých ta naše inflační teorie může fungovat. Dalším reliktem, který v principu můžeme nebo budeme moci studovat, jsou reliktní gravitační vlny nebo gravitační vlny jako takové. Já se tady budu bavit jenom o těch, o reliktním záření a o gravitačních vlnách. Vlastně v raném vesmíru, jak jsme si říkali, docházelo k různým fluktuacím. K fluktuacím to skalárního pole, které je zodpovědné za inflaci. Toto nazýváme skalárními fluktuacemi. Jsou to vlastně změny hodnoty toho pole v závislosti na prostoru. Tyto fluktuace způsobily, nebo pozorujeme potom v rámci teplotních fluktuací reliktního záření, jak jsem ukazoval tu mapu ze sondy WMAP. Tak, další fluktuace jsou takzvané tenzorové fluktuace. To nejsou fluktuace inflatonového pole, ale fluktuace časoprostoru samotného. Jedná se o gravitační vlny a my je můžeme pozorovat, tyto reliktní gravitační vlny, nepřímo. My nemůžeme detekovat gravitační vlnu, ale můžeme zkoumat, jakým způsobem tyto gravitační vlny se otiskly do struktury reliktního záření. Tyto tenzorové fluktuace můžeme v principu pozorovat v reliktním záření detekcí tzv. B-módu polarizací. Vlastně ta mapa oblohy v reliktním záření, ta nám ukazuje, my můžeme z těch dat, z těch sond WMAP a ze sondy Planck vyčíst spoustu věcí. My můžeme měřit teplotu toho záření, my můžeme měřit intenzitu a díky tomu, že to reliktní záření je elektromagnetické záření, které má vlastně dvě různé polarizace, my můžeme měřit i tu polarizaci. A jak se ta polarizace liší od prostoru k prostoru, jaká je její úhlová závislost? My můžeme identifikovat dva druhy módů, takzvané E-módy, kde vlastně vektor intenzity elektrického pole má tento směr. B-módy, tam jsou vidět takové jakoby spirální struktury. A jeden z velmi důležitých pozorovatelných parametrů, které se vyskytují v experimentálních testech inflačních modelů, je takzvaný R-parametr. Jedná se o poměr těch tenzorových a skalárních fluktuací, které se dají přímo měřit z reliktního záření. Podle teoretických předpovědí inflačních modelů tyto skalární fluktuace by měly být škálově invariantní. Co to znamená škálově invariantní? Že tyto fluktuace by neměly záviset na úhlovém rozměru, pod jakým se na ně díváme. Tady je příklad nějakého škálově invariantního signálu. Čistý šum. Přesně tak. To znamená, to má fraktální strukturu. Do jisté míry by měla mít fraktální. Fraktální je, že se opakuje, tady se nic neopakuje. Ne. Vlastně odchylka od tady té škálové symetrie skalárních fluktuací se parametrizuje pomocí takzvaného spektrálního indexu. Když je ten index roven 1, tak ty fluktuace mají škálovou symetrii, když je trošku jiný od jedničky, tak tam je vidět nějaký trend narušení té škálové symetrie. A tady je právě vidět výsledek měření ze sondy Planck a je vidět vlastně narušení škálové symetrie. Tady je ten spektrální index, má hodnotu kolem 0,96, tady jsem vytáhl přesné číslo z posledních měření ze sondy Planck a je zde vidět 5 sigma odchylka od škálové symetrie. To je vlastně jeden z velice důležitých experimentálních výsledků, který nám může dát nějaký limit na například na tvary potenciální energie inflatonu. Tedy tento výsledek nám vlastně říká, že tady ten průběh potenciální energie, jak jsem ukazoval u chaotické inflace, že ten nevyhovuje tomuto výsledku, který jsme naměřili ze sondy Planck, ale na základě dat ze sondy Planck můžeme říci, že tady ten tvar potenciální energie, co jsem ukazoval u nové inflace, nám spíše vyhovuje těmto naměřeným výsledkům než ta chaotická inflace. Takže toto je jeden z experimentálních testů.
Další experimentální test je přímo měření těch tenzorových fluktuací, měření otisku realitních gravitačních vln do struktury realitního záření. Asi jste si všimli, asi před půl rokem oběhla svět zpráva o tom, že experiment Bicep 2 detekoval tyto B-módy, tyto vlastně otisky realitních gravitačních vln do polarizace realitního záření. Nicméně se časem ukázalo, že tyto pozorování nejsou velmi průkazné, protože došlo k vlastně podhodnocení systematických chyb a tyto struktury mohlo způsobit i vlastně průchod toho realitního záření skrz nějaký mezigalaktický prostor, kde se nachází plyn, různá extragalaktická magnetická pole, která nám mohou způsobit vlastně stejné struktury, jako bychom očekávali z těch tenzorových fluktuací, které vznikly vlastně v rámci gravitačních vln. Takže, aby toto měření mělo nějaké conclusions, tak je potřeba počkat na výsledky ze sondy Planck, kde sonda Planck měřila tyto fluktuace nebo tu polarizaci realitního záření širokopásmové na mnoha různých frekvencích, kdežto experiment Bicep 2 měřil toto jenom na jedné frekvenci, tuším, že na 150 GHz. Planck toto bude schopen změřit, respektive už změřil, ale je potřeba zanalyzovat data a pečlivě změřit, určit systematické chyby, než bude možné udělat nějaký závěr. Tady je potom vidět poslední výsledek ze sondy Planck, už mi nefunguje laser. Poslední výsledek ze sondy Planck, tady je ten tensor to scalar ratio, ten R parametr, ten poměr těch tenzorových fluktuací ke skalárním fluktuacím a tady je vidět, že ty tenzorové fluktuace, že to je konzistentní s nulou, že zatím nevíme, tím jsme vůbec nezjistili, jestli vůbec ty tenzorové fluktuace vidíme v těch datech ze sondy Planck. Tak, co říci na závěr o inflaci, nebo respektive o standardní kosmologii. Standardní kosmologie popisuje náš vesmír takovým způsobem, že my můžeme odvodit podle standardní kosmologie vlastně, co se dělo až k velmi krátkým časům po velkém třesku. Předpovídá nám horký velký třesk, formování prvků ve vesmíru, ale nedokáže vysvětlit některé problémy. Problém horizontu, problém křivosti, problém topologických defektů, počáteční singularity, odkud se vzala hmota a tak dále. Inflace tyto některé problémy dokáže vyřešit. A nevíme, jestli tato teorie je správná, jestli vesmír skutečně se rozepnul tak rychlým způsobem, že ve velmi krátkém čase změnil svoje lineární rozměry o 30 až 60 řádů. V dnešní době je možné toto testovat, dělá se studium tedy počátečních fluktuací, měří se reliktní záření a je jenom tedy otázkou času, do jaké míry budeme schopni tuto teorii podpořit nebo vyloučit nebo najít nějakou ekvivalentní. Samozřejmě teorie inflace má i své kritiky, například jedno z jejich tvůrců, Steinharda, který nedávno napsal článek o tom, že inflace je opět citlivá na některé počáteční podmínky, zejména na tvar toho inflatonového pole. Zase řeší trošičku ta chaotická inflace, ale jak jsem ukazoval, data ze sondy Planck zase příliš nepodporují. A tady Steinhardt argumentuje, že správná inflace, která by dala vzniku takového vesmíru, jaký pozorujeme, je velice málo pravděpodobná. Přidává se k němu Roger Penrose, který svým termodynamickým argumentem o různých způsobech na aranžování hmoty po velkém třesku dokázal spočítat, že vesmír, který vznikl s pravděpodobností omega 1, který byl opravdu nějakým náhodným procesem vyladěn na 55 platných číslic k omega 1, je asi 10 na 100krát pravděpodobnější než správná inflace. Takže toto je jeden ze silných argumentů a je otázkou, do jaké míry je brát vážně. Takže to je zase trošičku pohled z druhé strany. Takže existují ještě další alternativní teorie, které opět řeší některé problémy standardního modelu, jako například ekpyrotický model, cyklický vesmír a určitě by se daly najít i mnohé další, ale teorie inflace je v současné době asi jedna z nejvíce akceptovatelných řešení problému standardního modelu. Takže to je ode mě všechno, pokud máte nějaké dotazy. Už jste to uvedl, co je ekpyrotický model. To je vyhoření.
Trošičku něco to má společného s ohněm, ale ne tak, jak možná chcete naznačit. Experimentální model, já jsem tady mluvil o gravitaci, o Einsteinových rovnicích, dostal jsem se i ke kvantové teorii. I ten experimentální model, tady bych musel jít ještě dál, možná k teorii strun, kde vlastně teorie strun předpovídá, že částice nejsou nula rozměrné objekty, že to nejsou body, ale že to jsou struny, že to jsou jednorozměrné objekty. Potom vznikaly další teorie, které rozšiřují tuto strunovou teorii. Pak se prohlásilo, vznikla M-teorie, že částice mohou být membrány, že můžou vlastně oscilovat i v dalších módech jako membrány, jako dvourozměrné objekty. Pak se tato teorie rozvinula ještě víc, jestli tyto membrány nemůžou mít větší rozměr než vlastně ten rozměr strun někde na Planckových škálách. A vlastně někteří lidé tuto teorii vyvinuli až na ad absurdum, jestli ta brána, membrána nemůže být velká jako celý vesmír. A jestli vesmír není vlastně multiverse, multivesmír, kde těch brán je několik, kde takhle jsou rozmístěny v prostoru jedna tu a tam a některé brány se můžou občas střetnout. Může dojít k takzvanému big splash nebo velké plácnutí, kde opět by došlo ke vzniku vesmíru, který je plochý, ve kterém je rovnoměrně rozprostřená hmota a tak dále. Takže já jsem o tomhle modelu moc nemluvil, protože mi nepřijde příliš realistický, ale je to jedno také z dalších možných vysvětlení. Můžu se zeptat, já? Ano. Vy jste říkal, jako, že jsou takové skoro zakázané otázky, jako o tím se zadá ta hmota, takže to nepochybně ano, problém singularity. Ano. Ale mě trápí velký problém, já jsem se s ním jednou svěřil profesoru Machovi, ten mě vynadal hnedka, takže to říká hroznou blbost. Ale odkud se vzala ta matematika, kterou všechno popisuje? Takže odrazový teorii nevěřím teda, jo? To jako, co dalo vzniknout z té matematice jako takové? Existující to je, tak to muselo vzniknout. Matematiku musel někdo vymyslet a to, tu otázku přesunete zase k tomu, jak jsme se vyvinuli my, jestli proč jsme se vyvinuli. Že před člověkem nebyla matematika. No, předtím ten to je filozofická otázka, na to vám nedokážu dát nějakou rozumnou odpověď. Existovaly samozřejmě ty fyzikální zákony, které ta matematika popisuje, ale jestli ta matematika samotná existovala, ta existuje v našich hlavách, ta existuje ve vědeckých publikacích, ale mě fascinuje ten problém skalárního pole. Ano. První teorie relativisticky konzistentní teorie gravitace byla takzvaná Nordströmova teorie. Ta v podstatě předpokládala, že gravitační pole je skalární pole s nulovou klidovou hmotností a testovací částice se pohybují pod silovým vlivem tady tohoto pole. Čili prostě zobecnění klasické teorie gravitace, ano, Newtonovy. To je teorie, kterou Einstein bral naprosto vážně do chvíle, než se ukázalo, že vede k predikci opačného stáčení periheliu Merkura. V tom okamžiku prostě kříž nad Nordströmovou teorií a vyvíjelo se to potom přes Einsteinovy rovnice a tak dále. Já jsem si naivně v roce 64 položil otázku, jestli to jsem o Nordströmově teorii nevěděl vůbec nic, jestli existuje takový tak zakřivený prostor, kde by pohyby testovacích částic po geodetikách byly totožné s pohybem částic ve skalárním poli nějakého. Ukázalo se, že ano, že konformně plochý prostor, Einsteinově prostor, to je signatura plus, minus, minus, minus,
konformně plochý prostor, tak tam geodetiky vedou k liním, které odpovídají pohybu testovacích částic pod vlivem skalárního pole. Pak mě fascinovalo to, že jsem přišel na to, že existuje Brancova Dického skalárně tenzorová teorie gravitačního pole, teda gravitace. To je teorie, která vychází jednak z rovnic Einsteinova typu, ale na pravé straně je ještě tenzor energie a hybnosti hypotetického skalárního pole s nulovou Kvieovou hmotností. Ano, to je ta Brancova Dického teorie je jediná snad, která prochází všemi experimentálními testy. Stáčení periéry a zakřivení paprsku a tak dále. Jo? Takže mě překvapuje, že se nesnaží nikdo tu Brancovu teorii organicky zabudovat tady do té teorie inflace. Byly takové práce a dávaly velice rozumné výsledky. Čili ta inflační teorie není v rozporu s výsledky, s predikcemi Brancovy Dického teorie. Tečka. Bylo zajímavé potom, pokud se někdy podaří změřit ten R parametr, ty tenzorové fluktuace, ty gravitační vlny, jestli ta Dického teorie, jestli by byla schopná popsat i, existují tam například něco jako gravitační vlny? No, bez pochyby ano. Jestli mají podobný například tenzorový charakter, jako například v té Einsteinově obecné teorie relativity. Ano, poněvadž v tom prvním přiblížení, v lineárním přiblížení k řešení Einsteinových rovnic, tak tam to samozřejmě vychází vlnová rovnice. No, ty jsi tam měl v podstatě taky skalar v Einsteinových rovnicích, až na tom, že nebyl na pravý, ale na levý straně. A to je logická konstanta. Ještě jedna poznámka. Slyšel jsem na vlastní uši, jak ruský matematik, teoretický fyzik Petrov, který udělal hodně pro algebraickou klasifikaci řešení Einsteinových rovnic, jak on citoval Einsteina, který říkal, že obecná teorie relativity je na dvou fundamentech závislá. Jedna, to je bezpochybný, to je betonový základ, to je teorie ekvivalence, ano. Princip ekvivalence. A druhá je princip tenzoru a energie a hybnosti, že tenzor energie a hybnosti všech polí musí být na pravé straně Einsteinových rovnic. S tím si vůbec nebyl jistý. On ten, říkal ten Petrov, že to je dráchlý, zhnilý, spuchřelý princip. Jo? No, tak já jsem se kdysi pokusil z toho vycházet a no, to už je jiné povídání. Ukázalo se, že když tenzor energie a hybnosti toho hypotetického skalárního pole se vyskytuje na levé straně Einsteinových rovnic, že to vede k velice zajímavým výsledkům. Typu, že klidová energie vlastního pole bodových zřídel je konečná a při vhodné volbě parametrů je rovna mc kvadrát, no, jo, kde m je klidová hmotnost toho zřídla. Ale to se pohybujeme stále na poli klasických teorií. Klasické teorie, jako je třeba obecná teorie relativity. Ale v současné... Obecná teorie je klasická. Ano, klasická. Varianta 100 let stará. Není kvantová. Teďka máme 100 let. No, není kvantová, samozřejmě.
Protože ta teorie inflace, ta vychází spíše z kvantové teorie. Z kvantové teorie pole, o které víme, že velice dobře funguje na vysokých energiích, kde popisuje velice přesně svět na malých škálách na vysokých energiích. Například měření z kvantové elektrodynamiky dokážeme některé veličiny popsat s přesností 10-11 více platných číslic. Takže ta teorie inflace podle mého názoru je více akceptovaná z toho důvodu, že to, je že to vychází z kvantové teorie. Můžete mě prosím na úplně popularizační úrovni buď to říct, anebo zrekapitulovat, proč se používá slovo inflační, v čem spočívá ta inflačnost, inflace. Případně srovnat to s něčím blízkým, v čem je to v kontrastu a tak dále. Jako co to slovo znamená? Inflace znamená, to je z anglického inflation, nafouknutí, ano. To je v podstatě to, o čem jsem mluvil. Já vím, ale já nevím, to má souvislost s tou podivnou hmotou, jo? Ano, má to souvislost s tím, jak se vesmír nafouknul do obrovských rozměrů na začátku vesmíru. Jo, děkuju. Nafouknutí vesmíru je možný vysvětlit existenci té podivné hmoty, která je hypotetická, ale zapadá do toho modelu. Ano, ano. Pro nás je klíčový ne ta podivná hmota, ale ta exponenciální expanze. Ta podivná hmota, to je jenom jeden z možných způsobů, co to mohlo způsobit, tak. Já bych chtěl vidět jeden krátký ten obraz. To je stabilní, na tom budujete totiž veškeré ty praktické zkušenosti. Je to stabilní, to realitní záření, jako předpokládáte, že... To realitní záření, to bylo objeveno někdy v roce 1964 nebo 5 a první měření realitního záření, tam nebyly vidět žádné fluktuace, protože neexistovaly dostatečně přesné přístroje. A vlastně nějaké rozumné naměřené výsledky pocházejí až ze sondy vlastně COBE nebo WMAP a v současné době ze sondy Planck, kde máme přesnost řádově vyšší než v těch prvních experimentech. A já jsem se na to neptal, já jsem se ptal, jak je stabilní. Jestli se ten obrazec mění. Ano, já to jsem se neptal, co říkáte, historii, to jako mě znám. Já jsem se ptal, jak je stabilní, protože na tom budujete hodně těch předpokladů, celá hypotéza je... Samozřejmě ta střední hodnota, ta se mění, ten vesmír neustále chladne a ve dřívejších teplotách ta střední hodnota byla vyšší. A do budoucna... Realitní záření je stav současnosti. Ano. Ta hodnota teploty je stav současnosti. Ano, ano. A ta se ale nějak vyvíjela z minulosti do současnosti, ale otázka je, jestli jsou ty teplotní fluktuace stabilní. Ty samozřejmě k těm fluktuacím ty vznikly v době, kdy se to záření oddělovalo od látky a potom už neexistuje nějaký způsob, jakým by se ty teplotní fluktuace mohly nějakým způsobem v čase vyvíjet. Oni se samozřejmě, ten rozměr těch fluktuací se může nějakým způsobem deformovat, když to záření prochází skrz nějakou normální hmotu, když projde okolo nějakého galaktického klastru, okolo nějaké galaktické kupy, ten rozměr se může trošičku deformovat v rámci nějakého gravitačního čočkování. Ale jako k nám ze všech možných směrů. To ano, ale ta sonda vždycky míří jenom do určitého směru a to záření to se šíří přímočaře. Nebo po nejrovnější možné trajektorii. Teď jste to říkal, že tam jsou ty jako kupy, které. Ano, říkal, to světlo, ale... Že jo? Tak ty to zašuměl. Ano, já jsem viděl kdysi dávno přednášku od lidí, co analyzují data ze sondy Planck. Ukazovali tam, jak se ty fluktuace mění, kdyby tam nebyla žádná hmota. A tohle to všechno se dá spočítat. Tyto variace jsou už obsaženy v těch datech, co jsem tady ukazoval v... Provádí se korekce na tyto gravitační efekty. Ta Hubbleova konstanta, množství normální hmoty ve vesmíru, množství temné hmoty, temné energie, tyto čísla už jsou korigována na právě tyto efekty, kdy dochází k deformacím těch. No, když se foton vohne třeba jenom o bytě, já nevím, o jednu uhlovou sekundu, vteřinu, tak za těch 13 miliard let se to tak rozjede, jo? Že já si myslím, že ale... to, co se tam ukazuje, že jsou jako fluktuace, že to je prostě šum.
Zejména když Z bylo třeba 1000 nebo já nevím, Z100, tak tam byla hmota hustá a docházelo k takovým pohybům těch fotonů. To je pravda, docházelo i k nějakým inverzním komptonovským rozptylům Zeldovic-Sunne efekt nebo něco podobného. A jak se to mohlo odečíst, když nevědí, jak to tam bylo tehdy. Že? Já myslím, že budeme se trošku jako nějak hlásit. Neměl bychom do toho druhého řádku přidat ještě vznik hmoty, když jsme říkali v Česku nula, a pak najednou... Ten vznik hmoty se řeší právě rozpadem inflatonového pole, ale vy se mě okamžitě zeptáte, odkud se vzalo inflatonové pole a... Takže... Já si teda do toho druhého řádku píšu ještě tu hmotu. Ano, může, já jsem neřekl, že inflace řeší úplně všechny problémy standardního modelu. Ta řeší elegantně ten problém horizontu, problém křivosti. Můžu jeden takový dotaz, velmi prostý a praktický, prosím, velmi jednoduchý. Reliktní záření je elektromagnetické záření, které vzniklo někde v nějakém čase po velkém třesku a v té době se jenom chladne a tak dále. Výborně. Jakou mělo na začátku teplotu a co je jeho zdrojem? Záření černého tělesa? Nebo jako elektromagnetické záření musel být něčím vyzářeno, řekněme, nebo nějak. Tak elektromagnetická interakce, ta, jak jsem říkal, ve smíru existuje jako taková od času 10 na minus 12. Ano, a jaké teplotě to odpovídá v době vzniku, nebo v době toho třesku? To bylo okolo 1000 stupňů, něco takového. Tak, 1000 stupňů Celsia. Ne třesku, ale zprůhlednění ve smíru. Toho momentu, to slovo velký třesk, to se používá v mnoha významech, dokonce ještě za gamovových časů se velký třesk označoval období, kdy se právě oddělila ta hmota od látky, ten čas 380 tisíc let po velkém třesku. A toto období se nazývalo Hot Big Bang a ta teorie, která popisuje vesmír od toho oddělení záření od látky, potom byl standardní model a končil velkým třeskem, kdy se oddělovalo záření od látky. Já jenom jsem si přečetl ve Vilenkinovi třeba, že oni teďka ty černé kapacity, nebo já nevím, jestli všechny, používají pojem jako termín velký třesk pro konec inflace. Až, jo? Ano, protože předtím nic nevíme vlastně. Protože vlastně inflaci nemůžeme nějakým způsobem v laboratoři vytvořit a jsem říkal, dokážeme studovat vlastnosti hmoty až někdy o těch 10 minus 12 sekundy. No, pro mě byla dnešní přednáška velice užitečná. Děkuju. Protože já řeknu proč, jo? Protože konečně budu chodit do kostela s tím, že jako tomu rozumím víc, než tady domů, jo. Ale tím takové nechci až tak zesměšňovat, jo. Spíš mě jde o to, jak tady se hovořilo o tom zprůhlednění vesmíru a o tomhle s tom. Takže my zatím jsme vycházeli z nějakých dat, který jsou teda pozorovaný těma teleskopama, případně radiační nějaký vlny k nám chodí, že jo, tak to jako prostě se počítá. A teďka to, co vy jste vysvětloval, je otázka nějakého lepšího rozboru toho reliktního záření z hlediska nějakých směrů a tohle, jo? Polarizace, ano. Ty módy, které tam jsou. To je způsob, jak experimentálně testovat inflační modely, jak experimentálně testovat, co se dělo ještě před tím oddělením záření od látky, velmi krátce po vzniku vesmíru. Takže se to na tom dá naměřit, nějaké reliktní záření. Jestli se můžu zeptat, vy jste říkal, že ta inflace probíhala exponenciálně, jenomže exponenciálně nikdy nenabývá nulové hodnoty. Ano, to je prosím vás jenom ilustrační graf, já jsem si toho vědomý, že tam musely být nějaké počáteční podmínky, od kterých se ta exponenciála začala zvedat. To je dobrá poznámka.
Tak já nevím, jestli se tady v tom fóru vůbec můžu něco zeptat, ale jestli inflační teorie řeší, jak to bylo s časem, jestli se ten čas vyvíjí tak nějak pro nás vyšetřitelně a jestli se dá takhle rozumně tady interpolovat, extrapolovat a operovat s tím, kdy to vzniklo, jak dlouho to trvalo a jak dlouho, jestli ten čas se vyvíjí tak nějak pro nás konzistentně a nějak v souladu s tím, aby jsme to byli schopni nazřít. Dobře, to je taky trošičku filozofická otázka. Já se na ní pokusím odpovědět. My vlastně vnímáme čas z několika různých pohledů, z nějakého psychologického pohledu, že vlastně my si nepamatujeme budoucnost, ale pamatujeme si minulost a minulost se nějakým způsobem už stala a je zakódovaná nějakým způsobem v rozložení hmoty, je zakódovaná v tom, jak máme, že jo, neodborně řečeno zadrátovaný mozek, jakým způsobem jsou tam uloženy informace a ty informace, které už o tom světě v minulém čase tam jsou uloženy, nejsou tam uloženy informace o tom, co se teprve stane. To je takzvaná psychologická šipka času. Pak máme takzvanou termodynamickou šipku času. Ta je přisuzovaná směru vlastně růstu entropie, růstu laicky řečeno zvyšováním disorder, nepořádek a tak dál, zvyšováním chaosu ve vesmíru. A je otázka, do jaké míry lze tento zákon růstu entropie brát jako zákon, protože to je důsledek vlastně nějakého statistického, je to důsledek vývoje nějakého statistického souboru objektů a my nikdy nemůžeme říct, že například všechny molekuly vzduchu nebo všechny částice v této místnosti se nemůžou termodynamicky zhluknout v jednom rohu a že my se tady udusíme. Existuje nenulová pravděpodobnost, ale neděje se to. Vesmír se přirozeně vyvíjí do stavu většího chaosu. A právě to je jeden z problémů vlastně kosmologie jako takové i inflace, že vlastně, když se podíváme zpátky k velkému třesku, tak vlastně ještě před inflací, tak to by znamenalo, že vesmír musel být ve stavu s neobyčejně nízkou entropií, což zase odporuje té teorii fluktuujících polí. Takže tady je trošku rozpor a nevím, do jaké míry samoorganizační struktury. Existují, ale některé teorie zase říkají, že náš vesmír se možná nachází v dočasném období, kdy ta entropie roste časem, ale ta entropie mohla také v minulosti být vyšší. Já tady mám možná jeden krásný slide ještě z přednášky, kterou jsem měl kdysi dávno na astrosoustředění. To závisí dost na tom, jestli jste otevřený nebo uzavřený. Tak tady je vysvětlení entropie jako míra neuspořádanosti systému. My máme, tady je vlastně stav s nízkou entropií, stav s vysokou entropií, kde se všechny ty částice vlastně rovnoměrně rozprostřou ve vesmíru. Ale si zase můžeme ukázat, když do toho zahrneme gravitaci, když máme například, jak jsem hovořil o tom uspořádání molekul v nějaké krabici, když ty molekuly jsou uzavřené, teď tu krabici otevřeme, tak oni se rozprostřou. To je stav s nízkou entropií a toto je stav s vysokou entropií. Když se zase podíváme na objekty, které jsou pod vlivem gravitace, tak gravitace má tendenci zase tyto objekty zhlukovat. Tak když do toho zahrneme gravitaci a vlastně ta hmota až skolabuje například třeba do černé díry, tak tento stav má nejvyšší entropii. Takže tady ty úvahy o čase se můžou hodně lišit v tom, jestli tam tu gravitaci zahrneme nebo ne. A právě Roger Penrose argumentuje tím, že vlastně veškerá entropie, ten ohromný nárůst entropie je způsobený vlastně gravitačními stupni volnosti. Že sice hmota na počátku vesmíru mohla být
ve velmi chaotickém stavu, ale ještě se nerozvinuly plně tady ty gravitační stupně volnosti a vlastně jak hmota postupně se zhlukuje, dochází k nějakým zhuštěninám až vzniku hvězd, které jsou v nějaké zářivé rovnováze, pak skolabují do černých děr a vlastně zahrnutím i těch gravitačních stupňů volnosti nakonec dospějeme k takovému vesmíru, kde vlastně veškerá entropie je v černých dírách. Takže tolik jenom k entropii a tady ještě jsem chtěl ukázat takovýto slide, kde vlastně tady je entropie versus čas a náš vesmír klidně může být zrovna v tomto vývojovém stádiu, takže tady mohl být i vesmír před nějakým zásadním bodem, který můžeme nazvat velký třesk, je to minimum, ale tady mohly existovat i další vesmíry, což zase podporuje nějakou tu teorii cyklických vesmírů, což je teorie, kterou například podporuje hodně Roger Penrose. Psal mimochodem hezkou knížku Cycles of Time, doporučuju. On tam taky funguje efekt zí, že jako, když je tam začátku v jednom bodě, tak je jasný, že potom to musí jako jít jenom do těch všech ostatních směrů, ale když budeme v čase někde úplně jinde v prčících, tak to neznamená, že se to tam nemůže přeměnit nějak jako různě. Tak ještě také jeden až dva dotazy. Já mám malý dotázek. Tadyhle v téhle záležitosti toho modelu existuje náhoda, a pokud ano, tak jak je jako představa o tom, jak vzniká? Náhoda, nějaká statistická pravděpodobnost, možná narážíte trošku na... To je náhoda, jestli je to deterministický, jak to bylo nastartované po té inflaci, jak to jede, anebo jestli prostě v tom kosmu je náhoda, existuje, jo? Třeba teďka jestli já tady to upustím nebo neupustím, prostě náhoda. A pokud je ta náhoda, tak jak jako fyzikálně je představa, že by mohla vznikat? Tak fyzikové si dlouho mysleli, že svět je deterministický, aspoň valná většina, že vlastně pokud známe teoreticky rozložení v těch částic ve vesmíru, tak můžeme libovolně dopředu v čase predikovat, jak se ten vesmír bude vyvíjet i vlastně zpět dozadu, ale vlastně s vývojem kvantové teorie se to říct nedá, protože v rámci kvantové teorie, když měříme třeba nějaké rozpady částic, tak to je všechno statistický proces. My nemůžeme říct, za jak dlouho přesně, když si vezmeme jeden radioaktivní izotop, za jak dlouho se nám rozpadne. Tady na této úrovni je to statistický proces a opravdu tady nelze hovořit o nějakém determinismu. A jsme v principu vylučuje vlastně striktní determinismus. Ano. Jaký princip? Heisenberg, neurčitost. Heisenbergovy relace. Dobře, ale jak je fyzikálně realizované? Fyzikálně realizovaný například těmi velkorozměrovými strukturami, jak jsem hovořil o primordiálních fluktuacích inflatonového pole, které daly vzniku nějakým zárodkům počátečních fluktuací hmoty, které se právě tou gravitací zesílily, až vznikly takové ty velkorozměrové struktury, velkorozměrové galaktické vlákna a kupy, jako jsem ukázala na prvním, druhém slajdu. To je ten princip samoorganizace ve velké ploše. Ano. No, na druhé straně... Systémy teda nejsou nafukovací. Pardon? No, čím se odlišuje od jiných teorií, ten, když je inflační, tak je nafukovací. A ty ostatní jsou jaký teda? Ostatní, já jsem tady mluvil o standardním modelu, tam k té inflaci nedošlo, ale inflace jako samotná je velice krátká fáze, kdy se ten vesmír rozpínal exponenciálně. To mohlo trvat v řádu opravdu 10 na minus 35. sekundy. Ano. Navazuju tady na ty matematiky. A co kdybychom se dohodli tak, nebo uvažovali tak, že to, co je osud, Bůh a tak dále, je kosmická energie, jejíž rovnici jsme dosud neobjevili. A až ji objevíme, ta vyřeší absolutně všechno. Já bych možná tady měl zavést ještě do těch problémů standardního modelu jako problém stvořitele, protože ten standardní model nepředpokládá jeho existenci a my se v rámci fyziky a vědy snažíme vysvětlit vývoj toho vesmíru tak, aby ten stvořitel nebyl. Na první fluktuace. Na počátku byla pravděpodobně fluktuace. To je ta Hawkingová výmluvná myšlenka, kterou se bránil, když měl nějaký rozhovor tehdy s papežem a
On se Hawking bál, že vlastně papež se ho bude ptát na stvořitele a Hawking teda mu odpověděl takým způsobem, že ten vesmír dokážeme vysvětlit až do času, až někdy možná do Planckového času, ale že od toho Planckového času 10^-43 sekundy do času nula, tam je právě prostor pro toho stvořitele. Takže papež i Hawking byli spokojeni, nakonec k žádné bitce nedošlo. Takže... Plankově malá díra. Je kosmos krásný? Tak nepochybně, to je vidět tam na tom úvodním slajdu. To znamená, že objekt musí být menší než Planckově. Tak je jasné. Pravděpodobně ano. Tak já bych chtěla moc poděkovat panu doktoru Bahavrátovi.